Pošťák prd má náravnou smrt. Stává pozdě ráno, kocour mňoukne nohou. A pak s bílým masem vyráží. Pošťák prd má náravnou smrt. Stává pozdě ráno, mává lidem ano. Pak už oba žebrat vyráží. Klap, klap. Tak, konec už je zapěda s Bohem. Takže zrovna teďka probíráme výbušniny atomové, udělá se takovýhle klobouk velký, vidíte, takový ten hřib atomový, nebo jak se tomu sakra říká, já to neumím, ale prostě to odbouchneme nad školou. Paní učitelko, můžu se něco zeptat? Já taky, já se chci posrat, já se všechno posradám. Ale prosím, já se chci vysrat. No, to asi ne, no nic, tak to asi nebudeme probírat. Nějaký ještě problém? No podívejte, takhle to tady bude vypadat a vevnitř je bomba. Nemáme ale dost peněz na to, aby jsme to zkonstruovali. Máte nějaké nápady? No jo, to je taky dobrý, ale... Ale chci umřít. No jo, víte co? Odbouchneme to teďka. Zkusíme to udělat z krabice kartonu. Všechno jde, když se chce. Jo, to máte pravdu. No jo, myslíte, že už končí hodina? Že se potřebuji sakru vysrat. No jo. Ale my jdeme taky vysrat. Nazdar, zdravím vás. No tak pojď sem, nazdar kliente. Nesnad můj drogový dílere. No dneska, já jsem mi to řekl. Ještě domů, prosím, pošli nás ven. Pošli nás ven. Někde, vám. Tak nemáš to. Poté, co pošťák Pet nechal děti ve škole, která za chvíli vypouchne, odjíždí žebrat k jedné hrozné staré paní, která prodává drogy. No, tak počkej, dílere, mezi prachy od tady jedné týpky. Tak jsem zvolila ano, ano jsem zvolila, co se divíš? Víš, jak se hodí ten Babiš na vládu? Nazdárek, bábo, nazdárek, prde, ty volám zrovna s Babišem. No ale to nemůžeš vás s Babišem, co s ním bavíš? No ale jak můžeš, no nic, kašlu na ně. Tady mám pro tebe jeden dopis, druhý dopis, no nevím, co vlastně, pro tebe jsem přišel. Pro tebe? Jo, to? Nevím, o čem mám mluvit. Až jo, no tak jo. Tady máš ty drogy a vypadni. Jo, vypadni. Nemám tě ráda. Nikdy jsem tě nenáviděla. Proč se odchodíš? Protože jsem pošťák. Proto sem pořád chodím. Je to pošta. To se divíš. Já vím, že mě nenávidíš, ale ty tvoje drogy nikdo jiný vařit neumí. Ale no to musíš takhle začít pracovat a já nerad pracuji. Já pracuji jenom pro peníze. No jo, tak tady máš ještě 3 balíčky. No, a jaké balíčky? Pošty. Nazdárek, bábo, nikdy jsem tě neměl rád, díky za drogy. Jsi Čech Hansenberg, nebo jak se jmenoval, Hedla, s Bohem. Odcházím. No, tak musím naložit svůj balíček. Teď to máš drogy? Ne, teď ne, ať jsme doma. Tak, dáme to a se dát. Nevím, kam jsi zmizel, ale kašlu na to. Vůbec nevím, kam jsi zmizel. Kam jsi zmizel, já tě nevidím. A nic, kašlu na to. Nadar! Co tady děláš? Nazdárek, sousede. Co tady děláš? Já tě neznám. Jedu za babkou. No musíš mluvit. No, já víš, mám u něj takový balíček, ale je to tajné, víš, takže proto bych ti nemohla ani říkat, že je to tajné. Zajímavé, nikdy mi neříkej, já fuck you, Bohem, odjíždím. Proč se mi nechce jet? Nevím, no s Bohem, vypadni. No, hele, co máš tam za poštu? Mě zajímá, vy to prohledáte? Máte tam nic? Jedu. Zatáčím jak... Skočím jak Leonardo DiCaprio. Ježiši, zatáčka, kam věc. Doprava, doleva, jedu doleva. Jedu doprava, hurá, jedu doprava. Je to super cesta, nechápu, prostě nebavíš.
o důležitých pornohlicích, tak já tam nevím o těm mluvit. Zatáčka, cože? Cože? Křižovatka? Cože? To je křižovatka? Ne, já rád křižovatky. A proč je pitomně rozbitá? Zasraná Ostrava. Nenávidím Ostravu. Už se těším, až se odstěhuji do Prahy. Takže s mojím křižovatkou. Jedu. Dinosaurus, co tak dělá? Zase zatáčka, cože? Já už se na to vykašlu. Já na to kašlu, projedu ten zátaras. Jedu, doprava, doleva, zatáčím doprava. Jedu doleva. Dinosaurus. Pojď zase. To tu nemůžou mákat ty Poláci. No. To nemluv, teď se tady řeší něco jiného. Jedu zase doprava, bezva. Vidím strom, zastane se. Uj, zase, jdu na pivo. No to ne, co mám dělat? No. Jak to, že to nevíš, teď jsi můj paskok. No nic, jedu, ale ty, kámo, nemůžeš, kámo, kam jsi zmizel, teď nemluvíš, teď se mnou furt jedeš v autě, můj kliente, musí být doprava, doleva, řekni mi, kam já chci doleva, jedu doprava. No. Kámo, kliente, mluv se mnou jako člověk a ne jako kočka. No, takže, no dohaj, já jsem křižovatka. Já už ty křižovatky mám rád. Kočko, řekni mi, kouzelné kočkyčí keci, jak se dostáš? No. No, nazdar. Dobrý, příteli. Nevíš, jak se mám dostat? Nemám tušení, už tu chvilku takhle bloudím. No, ale teď je to zavřený a já vyžu drogy. Počkat, co je náhodička, já taky. No, ale to je dobré, nemení, pošliš mi taky? Kam jdeš? Proč jdeš pryč? No jasně, No. já to tady prozkoumávám. No, tak to je pravourej, práš to. No nevím, já si nechci svůj tému traktor poruchat. Tak No, tak ho oprav. radši poruším zákon. No, paráda. No, takže, co budeme dělat? Jo, už tady pojedeme. Robert! Ne, nejezdí za mnou. Já za tebou pojedu, protože máš dobrý auto. Drogový dílere. No a co, že taky drogový? No. Teda, jsem neměl říkat. Co budeme dělat s tady tím? Nevím, vypadá to jako sračka mojí holky. No ale musíme to přesně přect. To je teda hezká tyč. Na tý by se dalo dělat hodně. Hej, nepřemýšlej nad tím! Nepřemýšlej nad tím! Přestane... Co se děje, pánové, co tady děláte? Vy jste porušili zákon. Já, cože, my žádný zákon neporušili. Já ne, to on nemá řidičák. Ale to jak je teď, ale pánové, to se dá v klidu vyřešit. Nedá se to v klidu vyřešit, ale pánové, dejte si se mnou čajíček. Já jsem... Chlaste! No, takže to bude 50 080 bodů minus. Tudíž to znamená 15 let bez řidičáku. Pane, kolikrát jste byl už bez řidičáku? No tak asi 15krát. Prde, vezeš ty drogy? Co? Neříkej to. Ale prde, neříkej to. Dáte si někdo mléko do toho čaje? Dám si velice rád. Ne, čaj, chlaste. Pane, mám na vás otázku. Dejte mi ten deníček, já ho spálím. Pokuty. Prde, tady to máš a musíš to zaplatit. No jo, pane. Dejte to sem, no nic. Trávíme mu ten čaj, jo? No tak jo. Musíme zabít prda. Cože? Já vás slyšel. A fucking, když já se naseru, tak je to hodně špatně. Už se bojím. Ale já mám dám pokutu. Kolik přesně? Mám neomezený vázů peněz. 20 000. No. 20 000? 20 000? Bye. 10 000. Rychle pryč. No, ale 20 000 je hodně peněz. No co si tady jede ten pošťák? Petě už si... Nazdar! Už jsem tady, zase, bez drogy, cože, nic se nesmí. Já nechci drogy. Co? Kolikrát už se ti to říkala? Ale já jsem drogový dealer a peníze vydělávám tak, že prodávám nelegální věci drogovým dealerům. Neptej se proč. Ale já to nechci, ty drogy. Ale ty drogy jsou moc dobré nažavívací prostředky. No, já ty drogy nechci. No, Tak si je kup si je, já tě zabiju. no tak počkej, já si to... No tak je tady tě dám, jako, tady máš jakoby kousek zadarmo na ochutnání, když tak se mi s Bohem odcházím, nashledanou. No tak s Bohem, už tě nenávidím, už tě nechci ani jednou
třídě. Jedu. Je to dobré, vidím všechno důležité. Jedu, jo. Zajímavá krajina. Je to divné, ale jedu. Proboha, všichni utečte. Nazdar, tě zase rád vidím, můj věrný kliente. Děti, utečte, je to Hezká kára, kde jsi ukrád na parkovišti jako ciká, nebo co? To je tajné. No tak to je jedno, To mi tady posílá babička, no to tak to je skvělé. No tak to si užiju, jen nic neříkej mé Manželce? ženě. Ano. No neboj se. Jo, co pak to je? To je bílý prášek. Je to jaký, můžu na ochutnávku? Ne, ten je jenom pro mě a pro moje děti. O tom se taky nesmí dozvědět manželka. Ale proč? Teď už je mrtvá 5 let. Počkej. Do toho. Další díl. Jedu zase, nevím kam jedu, nějakým mrdem nebo prdem, já nevím. Tam je bratrancem. Pozor, je tu prd. Ale jedu, jo to, skáču. To. Jsem jak jsem, Steve Bill. Jsem, krávy, pozor. Pozor, krávy, co tady, co? Krávy, pozor, jaké krávy? Vidím ji. Cože, už zase? Já jsem doufal, že se jich zbavím, ale ono to zase je. Tam je barák. Co pak to vidím? Auto. No, tady je nádhera. Ten bílý prášek, na sebe bílý prášek. No nazdar, nevím, na co je ten bílý prášek. Když říkal, že to je pro něho a pro jeho děti. No jo, víš, on mi to dodal, takže dávej pozor, tady je manželka. Rychle, musíme to schovat. No počkat, možná už na to není žádná šance. No, to není jeho manželka, to je moje sestření, to je moje kamarádka. Prosím, jděte tudy. Ach jo. To byla tak krásná, to se určitě umí hezky ohýbat na tyči. Čajík. Ale nejsou čajklastové. Nejsou čajík. Čajík, jdeme rychle, musíme jít na čajík. No jo, proč pořád přede mnou utíkají, to je záhada. Bude zajímat, co tam asi objeví. Jo, to je dobré. Ale něco se mi stalo. Já jsem Michael Jordan. Mám Jordany nový, umím. Tak co, jdeme na čaj. Hele, koukejte, on je Jordan, Michael Jordan. No a co, serem na něj. Ale já nechci, ale musíme na něj vysrát. A proč tam jdeš? Jo, tak já tam budu asi za něma. Co tady děláš? Jo, já jsem jako Michael Jordan, kámo, koukejte, já jsem Elon Musk, nová generace. No, nevypadáš úplně předpěšně, že bys byl Elon Musk. Kde máš Teslu? Jako řekněme, jak to, že tvoje akce padají. Nevím. Počkej, tak my tě vyndáme, jo, jdem to vykouřit. Dobré, moje ponožky jsou moc hezké. Ty mi kupovala babička. Tak, já se rád do Kripplekáry a jdem tě pořbít. Jo, tak pojďte, já tě tady hezky odvezu, jo. Tak, kde je ta lopata? Já chtěl vzít lopatu. No takže, rakev máme, tohle máme, všechno máme. Tak, dobrý, plánovaná pohřeb jak hovado. Co s tím uděláme? Danger, pozor, boty z nesnulého. Musel jsem to tam napsat, i když neumím psát, no to je jedno. Už to tam bylo napsané. No tak jo, policejní boty, cože? A tak skončila velká a tak už vezem na pohřebiště. No nic. Zatáčka, zase zatáčka. Nemám rád zatáčky, už jedu dál. A to je kokonec, kokot je tu do Spazte se, utěkám. No.